Děkujeme. Tak já bych na pódium pozval další významnou hudební osobnost, kterou jsem se setkal na této škole. A tou je Ashley Abramová. Find out this world ain't simple.
Děkám. Čtyři dneska nebudu. Tak a když jsme u těch čtyřech teda. Tak až si od základní školy nám přišlo divný, když ta paní učitelka, od základní, i od mateřský, když ta paní učitelka odpočítávala ty začátky písniček a my jsme si vybrali takovou písničku, v který tohle to odpočítání fakt má svůj smysl. Ta píseň začíná takhle. Raz, dva, tři, čtyři. Thursday.
Tak následující píseň je od kapely Yellow Jackets, jmenuje se Going Home a já tuhletu první partu, dneska budou dvě kapely pro ty, co nevědí. První partu jsem postavil díky tomu, že se zpět domů vrátil můj kamarád Honza Neruda a s ním mám tu čest zase stát na pódiu, když odjížděl do Amsteru studovat, tak říkal, to mě mrzí, že ti nebudu moc hrát na absolváku. A on se vrátil, tak jsem ho hned zaangažoval a následující píseň se jmenuje Going Home. Thank you.
Thank you.
Přestavby a budeme pokračovat rokem a tak budeme.